Ahoj, písnička Divoký horský tymián je krásná, ale těžká, takže moje lekce bude patřit pokročilým kytaristům. Na mých stránkách michaelamedek.com je dlouhá lekce, kde ukazují několik možností, jak písničku zahrát. Vždycky máme několik možností. A já teď tady jenom na ukázku jsem si připravila jednu z nich, jinou tóninu než je originál a kapodastr, aby mi to sedělo na hlas. Tak schválně, jak to dopadlo. Dál za vozem, spolu šlapem, někdo rád a někdo zmatem, kdo se vrací, není sám. Je to věc, když pro nás voní z hor divokej tymián. Podívej, jak málo stačí, když do vázy natrhá. Podívat. Ahoj.